Ahoj, všechny vás vítám u videa. Já na dnešek si připravím pouze šneky, jenom tak televizi vlastně na zobání, aby dnešní večer byl takovej příjemnější. Tak jsem si koupila listové těsto, které už je na pečícím papíře. Má 275 gramů, mnozí z vás ho určitě znají. To těsto je velmi dobré a hlavně je to velmi rychlé. Tady jsem si připravila 3 lžíce kečupu, 10 až 15 deka tady mám goudy nakrájené a tady mám 10 deka šunky vepřové a jedno vajíčko. Takže si rozbalím to těsto. A sejdeme se tady. Je to jednoduché, mnozí z vás to určitě znají, ale já jsem se rozhodla, že to natočím. Těsto jsem si opatrně vyrolovala. Vemu si kečup, ty 3 lžíce toho kečupu. Potřu si povrch toho listového těsta. Je to taková ňamina k televizi nebo i na oslavu. Myslím si, že to i potěší tady v těch horkých vedrech, v letních, tak je to i příjemné. Vemu si šunku a pokladu si šunku na povrch. Já mám šunku vepřovou. Tak, aby mi to nějak vyšlo. Šunku jsem kupovala v Kauflandu. Mají ji tam za nějakých 18 korun krájenou. 10 deka. Takže si myslím, že docela i ta cena jde. Tak tady mi ještě plátek zbyl. Tak si ho rozkrojím. A přidám třeba sem. Omlouvám se, že divně mluvím, ale chvílema přicházím u hlasivky, což je pro mě velmi nepříjemné. Vemu si sýr nakrájený. Nevím teď, jestli jsem vám to řekla, mám goudu, protože goudu já mám nejradši. A plátky sýra si dám na povrch. Takže myslím si, že spotřebuju těch 15 deka toho sýra. No, takže to spotřebuju prakticky celé. Takže měla jsem tam 15 deka. Myslela jsem si, že mi bude stačit 10. Ne, tak bude 15. Takže takhle si to rozprostřu. Jedno to vajíčko, to si rozkladlám a pak si to potřu. No a začnu pomalu zavinovat. S tím těstem trošičku šetrněji, protože ono je přilepené k tomu, ať se vám neroztrhne. A udělám si vlastně z toho takovou rolátku. Tak tady se mi to už roztrhlo. Tady taky. No, když se daří, tak se daří. Tak. Opravdu to chce trošku té trpělivosti.
a trošičku to utáhnout, aby to nebylo moc zase volné. Tak. Prakticky, když se to veme, tak si tam člověk může dát, co bude chtít. Udělat si to s čímkoliv. I jsem to dělala se špenátem a s balkánským sýrem a bylo to velmi dobré. Tak takhle, jak to mám připravené. Tak si z toho nakrájím rolátky. Ten kraj je vždycky takovej neformnej. Ten se mi nikdy nelíbil a líbit nebude. No a až to budu mít nakrájené, tak dám na plech. Tady na tom pečícím papíře. A pak se tady sejdeme. Tak šneky mám nakrájené, dané na plechu s tím pečícím papírem, který u toho byl. Rošlehala jsem si to jedno vajíčko. Doporučuju menší vajíčko, protože když je velké, zbyde. A každého toho šneka si potřu vajíčkem rošlehaným. A až to budu mít hotové, dám do trouby na 200 stupňů zhruba tak 10 minut. No tak, lítá mi tu moucha. Nevím, kde se tady vzala. No a myslím si, že k televizi nám to bude stačit. Jsme jenom dva, takže jsem počítala jen pro dva. Pokud by nás bylo víc, musela bych toho udělat i víc. Záleží, jak vysoké si je nakrájíte. Já jsem si je nakrájela asi tak zhruba 3 až 4 cm. A můžete si je i posypat třeba bylinkama na vrchu, to, co máte rádi, nebo vám vyhovuje. No a po 15 minutách mám svoje šneky hotové, takže dají se jíst teplé i studené. A jsou hlavně velmi dobře, takže k televizi úplně super, aspoň teda pro nás. No a k tomu samozřejmě nesmí chybět nějaká ta zelenina. Já jsem zvolila tady ty malá rajčátka, která jsem opláchla a nechala i se šťopičkou. Šneci mají opravdu výbornou chuť, je to velká lahoda, aspoň nám to takhle chutná. A myslím si, že k televizi nebo na oslavu se to i hodí. A z toho jednoho listového těsta mám těch šneků 16. Takže 6, 8, 10, 12, 14, 17. Abych nekecala. Takže pro dva lidi to je, myslím si, až. A celková částka tady té dobroty mě vyšla na 66 korun. Takže já se s vámi loučím, mějte se hezky a mějte se dobře. Ahoj, příště.